A jedem! Pojďme! Vážení spotřební zápravy, v tuto chvíli ukázku nejkouké hráčů z vrce třídy družstva HC Frýdek Vyste. Hokejisté HC Frýdek Vyste kreduje pod vedení trenerské dvojice pánu Michala Bohuka a Tomáše Snášela. Dále hokejový klub HC Frýdek Vyste pořádá nábor chlapců do letní hokeje, a to ročníku 2001 až 2005. V náboru, který se koná ve Vítrůčelové sportovnávací výšku v pravidelných termínech, tedy pondělí a čtvrtek od 16. hodiny 45. minuty a každou sobotu od 7. hodiny a 30. minuty. Tím hokejový klub pojďme už, pojďme! Vedení až 8 profesionálních trenérů letního hokeje. Dále budeš mít jako hráč HC Frýdek Vyste také možnost zapojit si hokejovou výstroj. No a v průběhu každého měsíce tě čeká pod velením 8 profesionálních trenérů letního hokeje HC Frýdek Vyste až 14 tréninkových jednotek. Takže ještě jednou, vážení sportovní přátelé, dámy a pánové, v tuto chvíli sledujeme ukázku hokejistů HC Frýdek Vyste 4. třídy. Tuto třídu trénují pánové Michal Bohuk a Tomáš Snášel, kteří se svými svěřenci bojují jak se dá. No a dále taky hokejový klub HC Frýdek Vyste pořádá nábor chlapců ročníku 2001 až 2005. Nábor se koná v pravidelných termínech v Vítrůčelové sportovně, ale ve Vítku, a to už je v pondělí a ve čtvrtek od 16. hodiny 45. minuty a každou sobotu od 7. hodiny 30. minuty. Takže v případě, že jsi ročník 2001 až 2005 a chceš se naučit prostě dva hrát letní hokej a chceš poznat a zároveň do kamarády, tak neváhej a přihlas do náboru hokejového klubu HC Frýdek Vyste. Hokejový klub HC Frýdek Vyste dále nabízí náboru tréninky pod vedením 8 profesionálů. Pojďme, pojďme! Pojď, Vítejte ve sportovním místu u hokejového klubu HC Frýdek Vyste. Chlapi, učte se. Kubánek. Kurván, tebe berem do háčka. Takže ještě jednou sledujeme na hrací ploše v tuto chvíli ukázku letní hokeje hráče 4. třídy HC Frýdek Vyste, kteří trénují pravidelně pod velením trenérů Michala Bohuka a Tomáše Snáša, a to v pravidelných termínech. A taky v sobotu od 7 hodiny a 30 minuty. Na Facebooku, vole, takže v tím hodě, že jsi ročník 2001. Kdy, tak nějak má vypadat hokej. Prostě a hrát hokej a zároveň poznat taky nové kamarády, neváhej a přijď do hokejového klubu HC Frýdek Vyste. Nábor hlavku ukázá hokejový klub HC Frýdek Vyste v pravidelných termínech pondělí a čtvrtek od 16 hodiny 45 minuty. V sobotu od 7 hodiny 30 minuty. Nábor chlapců je pod a ten, kdo se přihlásí do hokejového klubu HC Frýdek Vyste, čeká ho náboru letního hokeje
základní příky pravidelně na 14 tréninků. Bližší informace vám poskytnou televizi Mládeže na telefonní čísle 603-7-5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 -
a taky pán Kýka Bobou na telefoně 728. Pojďme, pojďme. To je ten slezanský kotlíček. Slezanské peklo. Na konce koná pravidelně, takže účelové sportovní hlavy místu po celou sezonu, a to ve dnech pondělí a čtvrtek 16. hodiny 45. minuty, no a taky v sobotu od 7. hodiny a 30. minuty. Pavle, píšte to! Ty jsi kurva jak ten chuj zavizovák! Kdo vede? Náši vedu. Ale tež to píská jak ten zavizovák. Takže ještě jednou hokejový klub HC Třinec Vyštek požádává o chlapskou ročníku 2001 a 2005 do letního hokeje. Nábor chlapců se koná pravidelně na místě účelové sportovní hlavy v Týmku, a to vedle kvůli hodiny 45. minuty, no a taky v sobotu o 7. hodiny 30. minuty. Nábor chlapců provádí 8 profesionálních trenérů. Pojďme, Joši, pojďme! Ještě jednou druhá liga v skupině Výstup. Zetín, Uherské Hradiště 5-1, Super Opava 0-0, Technika Brno Kuničo 2-0, Hodonín Orlova 1-1, Havířov Břeclav 0-1 a Valašské Veteřící Nový Čínic 0-1. Ej, tak to potom to hradiště dostane tak 10. Zůstaňte tam! Zůstaňte tam! A to je to, co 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 je to